Vítejte u neoficiálního dílu intelektuálního pořadu Nejšou. V dnešním díle přivítám samotného tvůrce tohoto pořadu, Nejfejka. Pardon, zvonili tu kluci z družiny. Promiň, moc se ti omlouvám. Nejfejka. Zarek Svíňa, Nejfejku. Ahoj, ahoj, ahoj. Jdeme na první otázku. OK, jdeme na to. Kolik ti je? A neříkej 23. Díky za otázku. Měj se. Jak díky za otázku, měj se? To je teprve začátek. Jo, aha. Jak ti jde plivání z mostu na kolem jdoucí lidi? Opravdu mě to baví. Někdy si říkám, že bych se tomu mohl věnovat i profesionálně. A co jde tobě, Peťane? Sradí z mostu na jedoucí autobus plný důchodců. Kolik lidí tvoří Nejfejka? 23. Tolik? Jo. Ať každý, kdo tvoří Nejfejka, řekne svoje jméno. A ty? Peťan da bych řekl i Peťan Games. Go, go, Minecraft. Musa. Jakého tvaru je tvoje hlava, Nejfejku? Vejce. Na co nevěříš? Že si Dežo najde prácu. Kdy jsi naposledy pořádně vysral? 3. května 2013. Jakou větou naštval z nejvíc lidí? Díky za otázku. Měj se. Zasměj se. Ježiška ovoce nebo zelenina? Dávej ve škole v přírodopise pozor. Jaký typ lidí ti volá nejčastěji do pořadu na plechu? Děti. Jaká je tvoje největší záliba? Praskání bublinek. Čeho se nejvíc bojíš? Bojím se spát ve stanu. Kde jsi zažil svůj nejhorší okamžik v životě? Nejhorší? Na výletě s farářem do přírody. Co by jsi vzal na opuštěný ostrov, kdyby jsi mohl vzít pouze jednu věc? Moji fajnovou Nokiu. Nejfejku, usměj se. Co bys vzkázal našemu bývalému prezidentovi? Klausovi. Ty čuj... Máš pravdu. Proč nejezdíš na Krapkon? Má moc přísné rodiče. Ještě odpovím já na Nejfejkovy otázky. Chceš být příštím hostem Nejšou? No jasně, byl bych rád, kdybych mi to oplatil, ne? Točíš videa na YouTube? Jsi zajímavá osobnost a máš co říct? Si děláš já tady mluvím 2 hodiny do kamery a ty si mě zeptáš, jestli mám co říct? Tak právě tebe hledám, mutante. A bylo na čase. Natoč krátké video o sobě a řekni, proč bys měl být hostem příští Nejšou. A pošli ho jako video odpověď k tomuto videu. To je pro dnešní netradiční díl všechno. A chtěl bys ještě říct něco, Nejfejku? Sayonara. Sundej už konečně ten čátek. OK, jdeme na to. Tak to jsem já.